Zdraví se Jesse Casters a vítám vás do dalšího videa. Dneska se podíváme zase teda na Medal of Honor, Iron Assault a podíváme se teda na těžkou verzi, na tam ty dvě mise, jak jsme hráli předtím. A teda pokusím se dělat více částí a pravděpodobně asi z té hard verze. Teda uvidíme, jak mi to půjde. No, a jinak k tomu vám nic asi nic neřeknu, pač jste to už slyšeli v tom minulém videu. No, jenom si to teda užít, no. A jsem se to tak zkoušel a zase tak těžký to nebylo, to už jde na hard, takže neměl být problém. A možná i tu hru asi budu nahrát i celou asi. Ale to zatím ještě nevím. Dobrý, takže jdeme na to. Jak ten zvuk asi není vůbec slyšet, ale to nevadí, protože aspoň budu slyšet já. Dobrý, takže teď za mýho! A jde, super. No, RPGčko nevadí. Oh, no spíš vlastně to low, Max to jmená. Dělají uhní sem jeho, potřebuji zabít. Hlavný nice. OK, jdeme. Vlastně let's go, dobrý. Takže jdeme. Kurňa, ne, já musím trochu dál, tam je to RPGčko. Tohle bazooka, já nevím asi kde, já tamhle nahoře. A oni tam byli, dobrý, nice. Jdeme se kousit teda dále. Tak, tamhle rozstříme ty sudy, až tam budou. No, oni rozstříli za mě, nevadí. A jdeme tam. Cipni, ježiš, sakra, ne. No, dobrý. Jdeme tak. Dobrý. Sakra, teď tam hráli zase karty, určitě nikdo, já si musím přebít, dobrý. To někdo vyzabije za mě, to jo. Kurňa, granát. A dobrý, nice, mrtvej, mám si na karničku. Tak tady nějaký granáty. Dobrý. Ještě se podíváme, co pak je tady. Jo, tady jsou náboje. Ale karnička, ale. Jo, dobrý. Byly potřeba. Jdeme, hoši, jdeme. Vyflákáme se. Cipni, nice. Kurňa. Ne. Sakra. Ještě ho skrčit, dobrý. Je to celkem znát, že jde na hard, ale zase tak nějak extrémně těžký to není s tím. To až tam bude jedna mise ve sněhu, to jo. Jak mám se vlastně pojím s tou sniperkou a to po nás budou chodit ty psy, jo, ta nám ta asi mě trochu poškarlí, no. Ale to je jedno. Tak, vás. Onem. Dobrý, nice. Mrtvej. Taky mrtvej. Dobrý. To je nad náma. To je nad náma. Ale ježiš, umíhle zakrát, ne. No, na to jsem jasně mrtvej, máš mám jenom jeden život. A zase jsem jí granáty, kurňa. Dva je. Cipni nastájení. Radši. Dobrý. Máme lékaničku, nice. Tak, máme si ten kolomet, dáme do nich. Hej. Cípněte, bastardi. Au. Dobrý. Sakra, jich tady celkem hodně. Tak tady vlastně víc, no než v té střední verzi. A jak vidím, tak jsou mý zkoušeně mrtví. Ale on ještě přežil, super. Aspoň nikdo. Dobrý, a teď už tady. Nice, no a ono zabil, noha. No, tak vylezte, pojďte, hoši, pojďte. Cipně, a sakra, jsem fajn. Dobrý, nice.
Ten si vystřílí náboje. Já nevím, kde je. Spřím se z hora, jestli ho neuvidím. Doufám, že teda jo. Kde je? Kuda, on je za mnou, sakra! No, to mě pěkně překvapilo, no. Já si to neumožil, sakra, takže on znova. Když si tady udělám nějaký menší střížek, takže... Dobrý, takže jsme tady stejně, kde se nás zabili. A doufám, že mi to teďka povede. Kurňa už zase. Chci přebíjet, ale... Headshot, nice. Takže zatím se to povedlo dobře. A dnes se tady nás povede tu druhou misi. Dobrý, tak. Takže zatím... Jeden kill, no, dobrý, no. Tak, je tam misi teda, abychom se osvobodili toho Jacka Grillo. Já si teda zase počkám, až oni odjedou. Ahoj, pošlete dopis. Nemám aspoň pohled. Teď musím to zabít, no. Možná jsem, no nechat fakt, jak jsem to dělal minule, že se mi... Kurňa, no. To jsem asi udělal blbost. Nevadí. Jsou na touto zeď, jestli se to odrazí tak dobře. Asi jo. Ne, to bylo moc. Kurňa, je to... Aha, Ne. No, dobrý, já je zabiju asi, jestli se to podaří, hej. Skoro, nevadí. Cipni! Dobrý, nice, hej, co ty ještě žiješ? Dobrý. Tady ta lékárnička již teda moc dobrá, ne? No. Cipni! Kurňa. No, takže vidím, že to bude celkem dělat problémy, jak tak koukám, a asi jsem měl taky častěji si ukládat, protože jsem si to neuložil. A zase jsem ho znal, že si tady počkám. By odešli asi, to bude jistější. Takže jen děte, ano. Co pak, dobrý. Jdeme na to. To otevřeme, máme si tady životy, nice. A půjdeme do nich. Tomhle na střeši už je mrtvej, no na balkoně. Není. Už na to jo. Dobrý, jedeme dál. Jsme tady vyrušili od pokru, nebo něco takového. Asi hráli prší. Čím si nám bude dobrý. Na prč, u tyhle M1 garant, že nemůžete přebíjet, na prč. Se fakt nikdy šikne, musíte to furt vystřílet, no. Hele, on asi koukám prohrál, vyhrál ten kapitán. Ale to je jedno. Ahoj, zabijem tady toho, dobrý, nice. Už tady, tak, nice, už mě tam. Teda přežiju. Dobrý, nice, jestli bere, dojde tu MP40. Tak, tady ho otevřeme, je to... Čus. Dobrý, já už dolů, protože... Tíží čas a nemám tady zezírat ty tvoje žvásty a pojďte, hoši. Pak jste... Hej, kde jsou? Jsem přece měl nějaký dva jít, no to je jedno. Cípni, nice. Pěkný, je tamhle. Si ještě o nás neví. Co to tady? Nic. Cipni. Ještě ty. Dobrý, nice. Jakých cipni. Halo, jak tu ještě nikdo není dobrý. Takže ty nepotřebuji, vem si je. A jdeme. Jdeme sem, hle, on se tady tím otevře. Tak ho nám otevíraj.
Ano, makej, makej a... Pro komentář, že to by teďka psal, nevím, kdo to byl, ale myslím, že ten Martin Horák, takže to zkusím teda, jak to říkal on, že rozstřílet ty světlomety, nebo co tam bylo. A mohlo by to být teda lepší, no, asi taky myslím, že to asi tak nějak bude. Kde se ještě moc asi hojit, ano. Dobrý. Cipni. Jo. Ok, teď. Zde si to sifne, dobrý, nice, takže... Takže budu tě rozstřílet a nemojit za ním, tak... Já to zarobím, jako by to šel von, takže takhle nějako, že jo? A jo, tady musím se dát tutu. C4 pak. A tady. Počkej, tam nechoď. No, rapí se, rapí, ano. No, dobrý, takže já... Teda rozstřílem. Tak. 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 Se není trefit, dobrý, jen mrtvej, nice, kurně. Tři po něm. Tři po mně. Spoň. Nice. Ježiska. Ale už to skoro vyšlo, no. Ale to je jedno. Že mi se s vámi tady rozloučím, protože jak vidím, tohle mi jako zabere. Že to zkusím takhle třeba. Dobro do nich stříhat. Ale tady nemůžu ještě daleko, tady ještě žije, no jo. Já nevím, já prostě ho nemůžu trpět. No, takže je mrtvej, no. Ale dobrý, super. Kurňa, svítě na nás, už to háje. Gerilo ještě žije zatím, což je dobrý. Hlavně abych to přežil já. Tak, a tím to vypadá celkem naděně, se to teda radši safe, no, když už by to mohlo vyjít. Dobrý. Tak. Cípni. Nice, a je to. Hotový, to tě taky rozstřílíme. Dobrý. Super. Pěkný. Ale kárničku kam nepotřebuji, že se na něj musím chodit. A jdeme teda proti C4, no. Který budou někde v těch tunelech. Myslím, že to na tamhle nahoře nikde. Já jsou to ty sudy. Zbytejka, benzín. Tak. Oh, explosion, jasně. Tak, vždycky půjdeme sama nahoru. A kurňa, oni ho zabili. No nic, každopádně se zase sama loučím a uvidíme se u dalšího dílu, takže teda čau.